zprávy a události z našeho města obrazem přiblíží další vydání Kopřivnického magazínu. Vítám vás u jeho sledování. Nejprve stručný přehled dnešní nabídky. Bytové družstvo změnilo vedení a připravuje řadu změn. Dokončuje se podzimní úklid města. Naposledy se v letošním roce vítali noví občánci a v centru města byl zahájen advent. Nechybí aktuality z kabelové televize, zprávy z radnice a sestřih z posledního zasedání zastupitelů. V kulturním bloku 50. ročník taneční soutěže Tatra, setkání fanoušků sci-fi a fantasy Koperkon, přednáška, koncert a tipy na volný čas. Ve sportovním bloku zmíníme aktuální úspěchy našich klubů a sportovců. V závěru sestřih archivních reportáží, které jsme na našem kanálu odvysílali v průběhu prosince před 15 lety. Máme za sebou stručný souhrn dnešních reportáží a teď už pokračujeme blokem zpráv z města. Pokladně bytového družstva již můžete používat i platební kartu. To je jedna z čerstvých novinek, kterou mohou využívat nájemci bytů, které spravuje OSBD Kopřivnice. Je to ale jen jedna z mnoha změn, které zavádí nové vedení družstva. Doslova zemětřesení přineslo červnové volební shromáždění delegátů, které provedlo změny v představenstvu a ve všech komisích. Do funkce ředitele byl nově zvolen Roman Havrland, který má téměř 20leté zkušenosti s prací ve finančním sektoru. V bytovém družstvu působil rok na pozici vedoucího odboru. Skončilo vlastně 5leté období členů představenstva, tudíž bylo zvolené nové období a máme nanominované nové členy představenstva, novou krev, nový impuls. No a zároveň v téhleté době se rozhodl ukončit svůj pracovní poměr na družstvu bývalý ředitel pan Jiří Rýdl. Tudíž družstvo hledalo nového pana ředitele a na tuhletu pozici několika kolovém výběrovém řízení potom vybralo mě. Zásadní změny ve struktuře družstva jsou interní záležitostí a nijak se nedotknou samotných družstevníků. S personální obměnou postupně přichází i další kroky. Tak asi nejhlavnější změnou bylo vůbec se podívat na tu vnitřní organizační strukturu, jak je nastavená, prodiskutovat to s kmenovými zaměstnanci, kdy následně jsme se rozhodli udělat 3 samostatné úseky se svými vedoucími a to, že ekonomický úsek jako takový, jako celek, spadl přímo pod mé vedení a řízení. Změny chystá Roman Havrland především v oblasti komunikace s nájemci a členy družstva, tak aby zde svou funkci mohly plnit moderní technologie. V budoucnosti by se tak každý nájemce mohl přihlásit a vidět v reálném čase vyúčtování za svou bytovou jednotku. Chceme jít touhletou nějakou cestou té elektronizace a té nové moderní doby, kdy chceme komunikovat s nájemníky i formou e-mailů, přes mobilní telefony. A to jsou věci, které nám třeba aktuálně dneska chybí v naší databázi. Nemáme ji tak naplněnou, jak bychom předpokládali na dnešní dobu. Chápu, že ne každý má dneska e-mail, ale bereme to jako nějaký zásadní krok. Pokud tyhle ty informace mít budeme, tak můžeme potom dále přemýšlet o tom, jak ty služby vhodně doplnit, abychom se přiblížili dneska těm moderním technologiím a té době, která si to prostě žádá. Aktivity družstva by se nyní měly vyvíjet podle nových trendů, stejně jako jiná družstva, a směřovat do dalších oblastí, především do nabídky služeb pro správu bytového fondu. Už nyní se dle ředitele nabízí celé spektrum činností v oblasti realit a nemovitostí, například služby při koupi bytů, domů, administrace, revize, úklid a podobně. Zcela bez komplikací probíhá nyní převod bytu do osobního vlastnictví. Já z dnešního pohledu v tom nevidím vůbec žádnou jakoukoliv překážku, protože zákonná legislativa, tak jak je prostě nastavená, tak tomuhle bude prostě napomáhat, že stále více bytů bude převáděno do osobních vlastnictví. OSBD spravuje nyní ubytovnu v Novém Jičíně, průmyslový areál v Šenově, 150 garáží a 4000 bytů. U většiny bytů byla dokončena revitalizace. Pokud se obyvatelé nezateplených domů rozhodnou pro revitalizaci, družstvo je připraveno ke spolupráci. Dá se říct, že Kopřivnice jako taková je z 90, možná z 95 komplexně revitalizovaná, zateplená, takže existuje jenom pár domů, které na tuhle tu změnu pomýšlejí a která je čeká, ale jak já tvrdím, je to vždycky o tom
si o tom řádně popovídat, prodiskutovat, najít ty vhodné cesty a je to ve finále o těch lidech, kteří v tom domě bydlí. Nechceme tady nic dělat z pozice síly, musí to být založeno na nějakém rozhodnutí a konverzu těch lidí, kteří v daném domě bydlí. S novou výstavbou bytů a domů se nyní nepočítá. Tuto záležitost je potřeba řešit výhledově komplexně v návaznosti na územní plán. Dobrou zprávou pro družstevníky pro rok 2017 je informace o výši nájemného. Ceny zůstanou na stejné úrovni jako v roce 2016. Podzimní úklid komunikací a chodníků zahájila společnost Slumeco v první polovině listopadu. Čištění zpravidla probíhá v době od 7 do 15 hodin a doba i harmonogramu může být upraven s ohledem na počasí a venkovní teploty. A úklid ve městě přerušila ze středy na čtvrtek sněhová nadílka. Dle původního plánu mělo být podzimní čištění ukončeno 5. prosince opětovným úklidem cyklostezky na ulici Dělnické a napojovacích chodníků u základní školy Alšova. Navíc zůstaly vlivem počasí nedokončené některé úseky ve městě. Obecně platila pro podzimní očistu ulic města stejná pravidla jako při jarním úklidu. Nyní však nebyly odtahovány vozy, které bránily úklidu. Bohužel jich nebylo málo, i když byli lidé včas dopravním značením informováni a to práci zaměstnancům Slumeca komplikovalo. Slumeco zajišťuje při této činnosti ve městě pouze úklid silnic a chodníků a jejich rozsah má schválený městem. Údržbu zeleně, hrabání listí strávníků organizuje na radnici pan Habr z životního prostředí, který vydává pokyny k tomuto úklidu. Pokud se oteplí, plánuje ještě Slumeco provádět periodické zametání dle potřeby a podnětu občanů, a to bez dopravního omezení pro vlastníky vozidel. Ministr životního prostředí Richard Brabec ve čtvrtek 24. listopadu jednal v Ostravě o další spolupráci, zejména v oblasti ochrany ovzduší a zlepšování kvality života v kraji. K hlavním tématům patřil aktuální stav kotlíkových dotací v Moravskoslezském kraji a termín spuštění jejich druhé vlny. Uvažuje se o termínu do 31. března 2017, což je o rok dříve, než bylo původně plánováno. Také to znamená, že kraje by mohly výzvy pro občany vypsat ještě před letními prázdninami. Harmonogram ovlivní vyhodnocení první vlny dotací. Společnost Tatra Trax získala prestižní ocenění tradiční česká značka 2016. Cenu si převzal 24. listopadu na slavnostním vyhlášení Petr Rusek, předseda představenstva společnosti. Soutěž realizovala agentura Czech Top 100 na základě průzkumu realizovaného agenturou GFK. O výsledcích soutěže rozhodovala svým hlasováním široká veřejnost. Kopřivnická Tatra chce nadále propagovat svou tradiční značku. Ve svém areálu v hale někdejší slévárny plánuje v nejbližších letech otevřít nové muzeum, kde by automobilka rozšířila svoji stávající expozici. Životní jubileum 100 let oslavila paní Adolfína Ružnovská, která celý život pracovala v Kopřivnické Tatře. Paní Adolfína se narodila 26. listopadu 1916 v Butovicích. Po absolvování měšťanské školy v Příboře pracovala s rodiči na malém hospodářství. Později nastoupila do Tatry Kopřivnice, kde byla až do odchodu do penze zaměstnaná jako dělnice. Nyní žije v Příboře v domově pro seniory, kam se přestěhovala ve svých 95 letech. Naposledy v letošním roce proběhlo vítání kopřivnických občánků. V obřadní síni starosta města v rámci tří slavnostních obřadů přivítal 15 chlapců a 16 dívek. Za celý rok proběhlo celkem 15 obřadů, z toho 12 v Kopřivnici, 2 v Lubině a 1 v Mniší. Uvítáno bylo celkem 151 dětí, což je o 15 dětí více než v loňském roce. Nejvíce oblíbeným chlapeckým jménem byl letos Jan a Adam. U dívek to byly různé podoby Teresky, které následovaly Natálky a Elišky. I v letošním roce se výrazně upouštělo od cizích jmen. Opět se objevila jména jako je Anna nebo František. Nejčetnějšími písmeny, na které začínají jména dětí, je písmeno A jako Adam, Amálie, Anabel, Antonín a další, a pak J jako Jakub, Jan, Jaroslav, Jindřich, Jonáš a také M. Martin, Madla, Marek, Marty, Matyáš, Michal, Mia, Mikuláš a další.
Zájem o vítání je ze strany rodičů velký a už teď organizátorka vítání občánku eviduje 9 žádostí, přestože termíny obřadu v příštím roce budou zveřejněny na začátku ledna. Nejbližší vítání se uskuteční v Kopřivnici v březnu, ale už teď se mohou zájemci hlásit u Ilony Mazalové na místní radnici v 7. patře nebo na telefonním čísle 556 879 436 a nebo na e-mailové adrese ilona.mazalova@koprivnice.cz, kde získáte podrobnější informace. Máme za sebou první adventní neděli. A to je doba, kdy si lidé zdobí své domovy adventním věncem, rozsvěcují vánoční výzdobu a chystají se na Vánoce. Ani u nás tomu nebylo jinak. Na základní škole svaté Zdislavy se dokonce věnečky vyráběly společně a ve velkém. Každý rok koncem listopadu před první nedělí adventní se sejdou žáci, učitelé, bývalí zaměstnanci, rodiče a přátelé školy, aby společně vytvořili adventní věnce určené k prodeji v chrámu svatého Bartoloměje za účelem získání finančních prostředků pro děti adoptované v projektu Adopce na dálku. Během 14 let škola pomohla již třem dětem. V roce 2002 to byl Palasiko z Ugandy. Od roku 2009 Zdislava platí vzdělání dívce Sasikale z Indie. Nyní škola podporuje Ruth Nakato z Ugandy, která se chtěla stát lékařkou. Na podporu těchto dětí je potřeba získat částku 7 000 korun. Ve čtvrtek se tedy jedna z tříd změnila doslova v manufakturu. V jedné části věnečky vznikaly, na další lavici dostávaly tvar, ve třetí fázi byly nazdobeny. Co kus, to originál. Před uložením do krabic ještě každý věnec dostal vizitku s přáním hezkého adventu. Celkem tu připravili pro charitní účely 51 věnečků. Pro první adventní nedělní odpoledne byl připraven program v centru města. I přes sichravé počasí se pěší zóna a prostranství před kulturním domem zaplnilo návštěvníky, kteří si mohli vyzkoušet prastarý vánoční zvyk, a to lití olova. Zájemců bylo dost. Každý si mohl rozstavit svůj kousek olůvka a potom jasně a srozumitelně položit otázku a opatrně jej schladit. Pak již jen zkoumat, co stuhlý kousek olova dokáže o budoucnosti prozradit. Pro děti byly připraveny nejrůznější soutěže s vánoční nebo zimní tématikou. V 16 hodin byla rozsvícena vánoční výzdoba ve městě. Dále program pokračoval koncertem valašského vojvody a jako každý rok byl rozléván pro zahřátí starostů v punč. Také svátek svaté Kateřiny nezůstal nepovšimnut. Tradiční kateřinský jarmark připravila základní škola v Lubině ve spolupráci s Domem dětí a mládeže a občanským sdružením rodičů a přátel základní školy Lubina. Děti se na tuto slavnost připravovali už od září. Pod vedením paní učitelek se děti zapojili do hudebně tanečně pohádkového programu, zároveň malovali obrázky pro školní kalendář. Každá třída měla svůj vlastní, včetně těch nejmladších z přípravné třídy. V Domě dětí a mládeže se připravovaly dárky z keramiky, pletly ozdoby z pedigu a také ručně malovaly vánoční svícny. Ve čtvrtek 24. listopadu se prostranství před školou zcela zaplnilo. Vystoupila tu celá škola, tedy stovka dětí. A dorazilo na 300 diváků, rodiče, příbuzenstvo, sousedi, také bývalí učitelé a žáci školy. Adventní vystoupení připravovali všechny paní učitelky. Pásmo písniček, básniček a dramatizace nastudovali paní učitelky Brutovská a Lebedová. Děti měly největší radost z toho, že od středy do pátku pro děti i učitele platilo pravidlo nepsání písemek, diktátů a nezadávání domácích úkolů. Jarmark pro návštěvníky kromě rukodělných dárků nabídl perníkové čerty a domácí klobásníky, pravý vánoční punč pro děti i dospělé podle receptu Milušky Matulové a preclíky z 5 kg mouky. Jak se záhy ukázalo, bylo to málo. Škola si vydělala 6753 korun, které budou použity na dopravu na školu v přírodě v červnu roku 2017. Mezinárodní taneční soutěž Tatra zažila jeden z nejvýznamnějších ročníků, slavila totiž 50. Jubilejní klání se odehrálo na parketách Kopřivnického kulturního domu v sobotu 26. listopadu. A na jedné z nejstarších soutěží v republice se představilo 41 párů třídy A.
Rovných 50 ročníků má za sebou taneční přehlídka Tatra, která je neodmyslitelně spojena s kulturním životem v Kopřivnici. Taneční sál letos roztančilo 19 párů ve standardních a 22 dvojic v latinskoamerických tancích. Program Tatry byl tradičně rozdělen do dvou částí. První dávku tanečních kroků si diváci užili v odpoledním bloku při základním kole, ve kterém se představili všechny přihlášené páry. Následoval gala večer, ve kterém se tanečníci utkali v rámci semifinále a následném finále. Pauzy mezi soutěžními tanci, což byl ve standardu valc, tango, valčík, slow fox a quick step a v latině samba, cha-cha, rumba, paso doble a jive, vyplňoval doprovodný program. Diváci se mohli rozptýlit například při akrobatickém rock'n'rollu či ustoupení Maďarky Adrienne se švihadlem, při akrobatické show s obručí nebo při vystoupení týmu Hopsej, kteří jsou mistry České republiky v akrobacii na skákacích botách. Zvláštním jubilejním bonusem bylo pěvecké vystoupení muzikálové zpěvačky Hany Holišové. Ani letos nechyběli domácí tanečníci ze step klubu Happy Girls a žákyně základní umělecké školy Zdeňka Buriana. Vyhlášení a předání cen se účastnil starosta města. Avizovaný host, tanečník Vlastimil Harapes, se ze zdravotních důvodů omluvil. Vavříny z letošního 50. ročníku putovali do Zlína, a to dokonce třikrát. Absolutně nejvýše letos devítičlenná porota ohodnotila dvojici s číslem 11. Matěje Svobodu a Sabinu Kocmanovou z TK Fortuna Zlín. Ti získali zlato ve standardu a bronz v latině. Zlato v této kategorii získali Daniel Braš a Frances Převodová z TK Trend Ostrava. Konkurence v soutěžním klání v kategorii A byla skutečně vysoká. Dva páry si z Kopřivnice odvezly kromě pohárů také postup do nejvyšší mezinárodní třídy M. Ve standardu stříbrní to byl Jiří Jalůvka a Natálie Výduchová z TK Fortuna Zlín a v latině stříbrní Filip Paul a Eliška Výborová z TK TŠ Starlet Brno. Už po 14. se v Kopřivnici na konci listopadu sešli fanoušci nejen Hvězdných válek, ale obecně obdivovatelé sci-fi a fantasy žánru, her a zábavy. Třídenní akce nabídla svým účastníkům desítky hodin přednášek, diskuzí, herních turnajů, soutěží a videoprojekcí. Začátky akce sahají do roku 2003, kdy organizátoři v čele s Davidem Macháčkem připravili v prostorách základní školy doktorky Milady Horákové setkání, kde bylo například možné zhlédnout do té doby poslední díl ságy Star Wars. A tomuto fenoménu zůstávají věrní po celou dobu. Letos se velká část programu týkala blížící se premiéry filmu Rogue One a Star Wars Story, nebo uvedení nové karetní hry Star Wars Destiny. V dalších liniích programu dostal prostor Star Trek a mix žánrů pojmenovaný Coppercon Cocktail. K divácky nejatraktivnějším patří společné sobotní focení v kostýmech. Novinkou letos bylo několik robopřednášek, tedy povídání o robotech ve fantastice, ale zároveň mezi hosty nechyběli odborníci na reálnou robotiku z brněnské a ostravské vysoké školy. Návštěvníci se nejen dozvěděli zajímavosti z této oblasti, ale přímo v akci mohli vidět také robotický systém Orpheus, vzniklý v laboratořích VUT a dokonce si vyzkoušet i jeho ovládání. Novou knížku představil Arnošt Vašíček, mezi hosty byla i autorka tuzemské fantazy Františka Vrbenská. Po loňském úspěchu pořadatelé rozšířili účast interaktivního muzea videoher Retroherna. Někteří účastníci se s letošním Coppercon loučili v rámci sobotního gala večera. Ti nejvěrnější až v neděli v poledne, kdy program končil. Základní umělecká škola Zdeňka Buriana uspořádala pro příznivce výtvarného umění i širokou veřejnost přednášku Hieronymus Bosch Cesta do nebe a pekla. Název přednášky byl totožný s letos vydanou knihou se stejným názvem. Zdeněk Babinec v pátek 25. listopadu poodhalil posluchačům tajemství díla holandského mistra. Na jaře se v holandském městě Hertogenbosch konala zřejmě nejvýznamnější výstava tohoto roku u příležitosti 500. výročí úmrtí mistra Hieronyma Bosche. Připravovala se 10 let. Ředitel základní umělecké školy Zdeněk Babinec tuto výstavu navštívil osobně a díky tomu vznikl i nový obsah přednášky o tajemství obrazů jednoho z nejvýznamnějších malířů v historii civilizace. Tentokrát byla přednáška určena pouze dospělým. Bosch na svých obrazech často zobrazoval démony, části lidského těla, zvířat a strojů, aby vyjádřil obavy a strach, které vytváří lidské zlo. Většina jeho prací znázorňuje hříchy a morální úpadek lidstva.
Do budoucna by se podobné přednášky věnované významným umělcům měly konat právě v základní umělecké škole Zdeňka Buriana. Již nyní se připravuje s dalšími lektory série seminářů o osobnostech z hudební oblasti. K umělecké škole tyto aktivity bezesporu patří a poroste tak i její význam v kulturním životě města. Charitativní adventní koncert v podání brněnského vokálního kvintetu zakončil v neděli 27. listopadu sérii přednášek o poslání hospiců. Přednášky probíhaly po 3 měsíce v katolickém domě. Výtěžek koncertu byl předán mobilnímu hospici Strom života v Novém Jičíně. Po 3 měsíce probíhaly v katolickém domě přednášky psychoterapeutky Andreje Radomské z mobilního hospice Strom života v Novém Jičíně. Jejich tématem bylo odtabuizování smrti a umírání a péče o umírající blízké doma. Katolická beseda a farnost Kopřivnice se jako poděkování rozhodli uspořádat adventní koncert, jehož výtěžek bude určen právě mobilnímu hospici Strom života. Vždycky byl plný sál a bylo to velmi vnímavé obecenstvo, kteří se ptali cíleně na věci, které je zajímaly a už něco o tom tématu i věděli, takže bylo velmi příjemné se tam s nimi setkávat. A protože byl tak velký zájem vlastně o ty přednášky, tak jsme se dohodli s vedením katolického domu a s farností Kopřivnice, že budeme v tom pokračovat od února příštího roku dále dalšími tématy, které by preferovali vlastně ti posluchači. Adventní koncert Rozsudejte nebesa z hůry mohli návštěvníci kostela svatého Bartoloměje slyšet v podání brněnského vokálního kvintetu Ensemble Frizant, složeného z profesionálních zpěváků předních brněnských sborů. Soubor se snaží objevovat zapomenuté skladby a nabízí nevšemní propojení lidského hlasu s hudebními nástroji. V programu zazněly adventní písně celé Evropy a neznámé koledy Adama Michna z Otradovic. Koncert byl krásný, opravdu bylo to krásný začátek adventu, takové naladění a podařilo se vybrat 6 018 korun. Moc za to všem těm dárcům a návštěvníkům děkujeme a ty peníze budou použity především na dětský klub Stromeček, což je klub, který sdružuje pozůstalé děti, kterým zemřel někdo z rodičů v tomto roce a budeme se snažit jim trošičku zpříjemnit ty Vánoce nějakou takovou vánoční akcí. Mobilní hospic Strom života má ve své psychoterapeutické péči také děti, kterým odešel v letošním roce nejbližší člen rodiny. Pomozte jim tuto ztrátu alespoň trochu zmírnit. Vánoční Strom života najdete v obchodním centru Tesco Kopřivnice. Poslední víkend v listopadu cestovali naše gymnastky do Ostravy na přebor Moravskoslezského kraje. Dařilo se jim a vybojovali několik medailí, jak individuálních, tak v soutěži družstev. Ačkové družstvo mladších žákyň obsadilo v přeboru Moravskoslezského kraje 3. místo a Bčko skončilo na 8. místě. Mezi jednotlivci se nejvíce dařilo Kateřině Takáčové, která obsadila 3. místo v kategorii starších žákyň a splnila výkonnostní stupeň 2, tedy povinné sestavy závodního programu ve čtyřboji. Ve smíšeném družstvu s gymnastkami z Moravské Ostravy obsadila Takáčová 2. místo. Smíšené družstvo starších žákyň B Vítkovice společně s naší Karolínou Šenkovou a Niky Vanou obsadili 2. místo. Ve 3. lize vyšpalilo družstvo kopřivnických gymnastek na 2. místo. Nejlepší umístění mezi jednotlivci zaznamenala Eliška Prusenovská. Ve 2. lize čtveřice kopřivnických gymnastek vybojovala 3. místo. V jednotlivcích už na medaile nedosáhli. Nejlépe skončila na 5. místě Sabina Jeličová. Domácí fanoušci mohou naše gymnastky podpořit v tělocvičně zimního stadionu 3. prosince na tradičním mikulášském dvojboji, který náš klub každoročně pořádá. Naši extraligoví házenkáři na domácí palubovce ve 12. kole podlehli extraligovému mistru z Plzně 26-27. Vstup do utkání se vydařil domácím hráčům a v první polovině udávali tempohry a ukončili dvoubrankovým vedením. Ve druhé části se už naši hráči začali potýkat s lehkou únavou. Vedení udržovali do 45. minuty. Nakonec hosté skóre otočili a vyhráli 26-27. Bez zisku bodu se naši hráči propadli na předposlední místo v tabulce. Další odvetný extraligový duel mají svěřenci Iva Vávry na programu 4. prosince v Hranicích a o týden později přivítají na své palubovce Frýdek Místek. Kopřivničtí florbalisté v Havlíčkově Brodě dotáhli zápas do prodloužení. Bohužel v samostatných nájezdech propadli a domů si přivezli jen jeden bod.
V dobře rozehraném utkání po první části vedli Vikingové o 3 branky, v druhé části dostali 4 góly a nakonec vypětím všech sil dotáhli zápas do prodloužení. Branka nepadla a přišly samostatné nájezdy, ve kterých naši hráči zcela propadli. Kopřivničané se v tabulce Národní ligy drží s 16 body na 8. místě. V následujícím kole 4. prosince pojedou za lídrem soutěže mužstvem Horní Suché a 10. prosince přivítají ve své aréně Aligátory. Futsalisté Jokeritu opět vyhráli a dostali se do čela tabulky. Na 2. místo se dostalo FU Kopřivnice, které překvapivě porazilo Jakubčovice díky skvěle sehrané powerplay, ve které hostům nasázeli 5 branek. Před zaplněnou domácí halou FU prohrávalo 0-4. I tak dokázali dovést zápas do vítězného konce a o vítězství rozhodl těsně před koncem utkání Radim Galia. Jokerit je doposud 100% úspěšný, v domácím prostředí byli aktivnějším týmem a vyhráli nad Roubem Vítkovice 6-3. Jokerit se tak v tabulce dostal do čela, FU Kopřivnice je na 2. místě. Další kolo odehraje Jokerit 3. prosince v Odrách a o den později odjede FU Kopřivnice do Opavy. Ve 4. kole krajské soutěže A vyhráli kopřivničtí šachisté nad Petřvaldem 5-3. Naše šachové Bčko si tak připsalo v Brušperku 1. výhru. Dále má ve statistice 1 remízu s Frenštátem a 2 prohry nejprve s Šenovem a poté s Porubou. V tabulce postoupili naši hráči z 9. na 7. místo a mají na svém kontě 14 bodů. Poslední letošní hry na šachovnicích rozehrají Bčkoví Kopřivničané 11. prosince. Našim stolním tenistům se opět dařilo vyhrát v krajské soutěži 1. třídy. Ačkové i Cčkové mužstvo si na své konto vítězství ve svých soutěžích nepřipsalo. V rámci 8. kola prohráli domácí druholigoví stolní tenisté s Novým Jičínem 3-10 a o den později s Jeseníkem 2-10. V tabulce tak opět klesli a nyní z 8. na 9. místo. Po 9 kolech mají 15 bodů. V dalším kole nastoupí Kopřivničané 10. prosince proti Havířovu a 11. prosince proti Ostravskému klubu. V krajské soutěži naše Bčko opět vyhrávalo. Nejprve 10-4 nad Friedlandem a v neděli si poradili s Českým Těšínem 10-3. V tabulce zůstávají na 2. místě a krajskou soutěž vede stále s 5-bodovým náskokem Havířov. Další kolo je na programu 2. prosincový víkend, kde hrajeme s Komorní Lhotkou a poté s Bčkovým Třincem. Kopřivnické Cčko doposud výhru nezaznamenalo a tak se stále drží na 1. místě v tabulce. V dalších 2 kolech nastoupí proti Komorní Lhotce a Příboru. Poslední 2 letošní kola jsou na programu 10. a 11. prosince. Krytý bazén je pro veřejnost uzavřen o víkendu 3. a 4. prosince z důvodu konání plaveckých závodů. Na závody se však naši plavci vydali i poslední listopadový víkend a opět nechyběla medailová umístění. Na krajský přebor mladšího žatstva do Opavy odjelo 13 kopřivnických plavců. Celkově se vyplavali 8 prvních míst, z toho 3x Robert Zajíček a Štěpán Bruger, který do své sbírky přidal dále stříbro a bronz. Mezi dívkami brala zlato Šárka Jadrníčková a Vendula Švarcová a obsadili k tomu i další medailová umístění. Nikola Chovanečková doplnila klubovou sbírku o 3 stříbra a 2 bronzy a dopomohla také štafetě k 3. místu. V konkurenci 13 klubů se Kopřivničané prosadili i na šumperském čertu. Opět se dařilo Romanu Kučerovi, který získal 2 první místa. 3. vítězství z našich plavců doplnil Michal Šupa. Z dívek byla nejúspěšnější Vedula Rakusová s 3 medailemi a Petra Davidová s 2 bronzy. Ve štafetě zajistili Kučera, Davidová, Špaček a Rakusová pro Kopřivnický klub 2. místo. 4 členové kopřivnického badmintonového klubu odjeli na oblastní přebor kategorie U17 do Přerova. Martin Slíva obsadil medailové pozice. Martin Slíva se probojoval do finále 2 hry mužů, kde prohrál s Jaroslavem Chlubnou z olomouckého týmu. S Jakubem Lázničkou, hrající za Klimkovice, náš Martin Slíva vyhrál 4 hru mužů. V mixu pak Slíva s Marií Růžičkovou obsadil dělené 9. až 16. místo. Eliška Hyklová a Vendula Janošová skončili v hodnocení stejně.